Víš, co mně přijde vlastně v otázce antikoncepce úplně to nejzásadnější a to nedělá asi 99% z nás. Mně to došlo včera na webináři, jak jsme se o tom bavili s Katkou Makrlíkovou a bylo to hodně hluboké, mělo to velký přesah. Ten webinář, nebylo to jenom o tom, jak si pro sebe vybrat antikoncepci od prvního milování až po menopauzu. Všechny informace tam v něm najdeš v tomhle videu, tak aby si skutečně vyznala v těch metodách, které na tomto trhu u nás teďka dostupné jsou, i v současnosti dokonce, takže to bylo hodně aktuální. Ale přišla mi tam v tom jedna taková zásadní a hluboká taková vlastně moudrost, co jsme tam otevřeli, a to, že jak vlastně přistupujeme k antikoncepci. Možná ji chceme očkrtnout jako nějaký ten to-do list, jako nějaký ten bod na tom to-do listu, ale to je právě ten největší problém, co děláme. Protože my tu antikoncepci vlastně řešíme celý život. Od té doby, kdy se začneme milovat s partnerem, tak až vlastně do té naší menopauzy. A to je vlastně ta největší chyba. Protože když my změníme ten fokus na to, dáme se na to skutečně ten prostor a ten čas, pobavíme se o tom s partnerem, navnímáme si, jaká ta metoda je pro nás ta pravá, tak pak si skutečně dokážeme vybrat ten mix metod na míru. Schválně to nech na sebe působit, kolik času ty jsi schopná věnovat tomu, aby si vybrala pro sebe antikoncepci na míru. Jestli to třeba můžeš přirovnat k jízdě v autě, kdy se učí skutečně řídit a pak už prostě jedeš desítky let, máš ujetých 100 000 kilometrů, ale zkus si vzpomenout na ten okamžik, když ses učila řídit. Jak dlouho ti to trvalo, když jsi byla skutečně jistá? A úplně stejně můžeme přistupovat k antikoncepci.